Jo, to vypadá bezpečně. Počkej. Já na nic vevnitř. Ne? Ale musíš mě najít. Tady. Jo, to je actually velice dobrý nápad, jo, kurva, ale v tom zaseku úplně. Nevermind. Dobré. Ježišmarja. My things. Ta dodávka je trošku jako kdyby rozbitá už, ale... Já myslím, že žádný... To je moje dodávka piča, ne? Moje... Kurva. Kurva. Povol mi to zase. Jo, paráda. Kurva, ještě nenahrávám. Tak jo. Welcome here, we are doing... Počkej, tak to trošku spawneme autíška ještě. Welcome to Pro Games. Já se nemůžu hýbat. Full HD 60 FPS gameplay. Martine, to se to na auto neplatí. Kurva, no to neplatí, to rušíš. Já to kurva vidím. Nestav se, počkej, ještě, počkej. Kurva. Ne, počkej. Jo, co? Já tak to je super, musíme... No. To je překvapení, to musí se dotočit, ale... Musíš mi povolit zase, povol mi to zase. O kurva. Je paráda. Jo, tak jo. Bacha, tady ten je velmi nebezpečně, tady tento je. Opatrně, jo. Jo, sorry.